Děti z tábora Malované písničky na Kletné přijeli s muzikálem Popelka rovnou do kulturního domu. Je to již po řadu let osvědčené zakončení tohoto tábora, kde se maluje a zpívá a děti si tam pro rodiče nacvičí hudební pohádku, kterou pak představí na pódiu kulturního domu. Letošní tábor Malované písničky absolvovalo 47 dětí. V pátek 11. srpna velký sál kulturního domu v Kopřivnici přivítal malé táborníky, kteří v letošním turnusu nacvičili pro závěrečný koncert muzikálovou pohádku o Popelce. Na tomto představení se tradičně podílejí všichni, včetně vedoucích a instruktorů. Chystají si vlastní kulisy i hudební provedení. Třetí den tábora proběhl konkurs na obsazení hlavních rolí. Popelka, Macecha, další dcera, král, trubač a vypravěč. Ostatní táborníci tvoří sbor. Devítidenní pobyt na Kletném, organizovaný Domem dětí a mládeže Kopřivnice, byl letos inspirován seriálem Hvězdná brána. Ta se pak stala motivem pro výtvarnou expozici, která vznikla v několika táborových ateliérech. Závěrečný koncert v kulturním domě byl sestaven z vystoupení táborových hudebních skupin a celotáborového orchestru a sboru, který doplňoval se cvičená taneční čísla. Ve vrcholním koncertu bylo uvedení muzikálové pohádky o Popelce.